Čau, tady já vás vítám u dalšího videa. Pusť mě ještě. Já vás vítám u dalšího videa. Nedívejte se, v kolik jdeme točit. Ano, v kolik jdeme točit. Jdeme obnovit sérii Hry pro dva. Kdyby to jelo. Co je, ty vole, zase, kurva? Se s tím tady jako nerám, jo, v noci. Já to rozbiju. A mě po půlnoci. Lidi, tu reklamu vy neuvidíte, ale my ho musíme do prdele už, kurva, 6 vteřin vidět. A k tomu se to ještě seká. Já to chceš udělat, aby to neviděli. Jdeme to. A bude to hodně na dlouho. Já jenom zamahřu šampon, aby to... Co mě hrát? Ježiši bože, růže. Jak se to... Vynulovalo. Teď jdeme hrát Hry pro dva. Jo, a chtěla by to dát. A nebo? Počkej, tak to jsem měla. Ona se zasekla. Já to rozbiju, vole, ten kompl, vole. Co to je zase? Nebojte, vole, já, jak mě bude 18, tak já jdu rozbít Wi-Fi. No, já jsem vrchní. Já jsem ten dolní. Čím skáču? Týmu. Takže ty máš. Ježíši bože, proč to musíš kazet? Nekazu. No tak řekni něco divákům. Jo, no, jsem tady společně s Tomášem. Čau, Toma. Čau, Andro. Kdybych měl vysvětlovat na sestřičku. Jsi to zkazil, tak já to taky něco zkazil, víš? Tak to bude na dlouho. Tak já to rozbiju, vole, co to je, vole, za hovna úplně, vole. To tady je, vole. Ještě než se to... Tak udělej ty první. Já tak budu. Dobrý, můžeš. Co se nespadl do kyseliny? Tak co je? Viděl jsi to? Viděli jste to lidi? Pomoc! Já jsem skočil! Ty vole. Jsi tam Tomáši. Fuck what. No, takže lidi, jdeme od znova. Radši dáme střih. Proč to neskáče? Viděli jste to zase? Já to tady zase pokazím. Počkám na Tomáše, jestli mi pomůže. On mi stejně bude muset pomoct, takže to má jasné. Ale já stejně umřu zase. On stejně umře, takže mi jde stejně pomoct, tak mi pomož. Tím, že tě zabiju. Zabít mě nemůžeš, ha? No dělej, tak to obrať. No dělej, dělej, dej to na druhou stranu. Už to máš mít přehozený. Hot, hot. Hele, stoj na tom. Stůj na tom. Stůj na tom. Pusto. Pusto. Pusto domů. Ty jsi tady? Šup. Myslím si. Ale dostal jsem se víc než přes. Co mi teď dole? Aha, to jste zmáčko. Tak
Teď můžeme jít dál a jsme na konci. Tak to byl dlouhý díl jak prase. Uvidíme se u dalšího dílu, takže čau střih. Takže čau to lidi, vítám u dalšího dílu. Ještě jsme to ani nedokončili a já začínám druhý díl. Čau to lidi, já vás vítám u dalšího videa. To se zamaže všechno a jeho obličej. My stejně nehrajeme s webkou. Ha! Webka je vypnutá dneska. Webka je vypnutá, to natáčím s Tomášem. Zítra natočíme další díl a webka bude vypnutá. Čumě tady tohle? Laser. Pojď prosím tě, nech ho laserit a jdeme dál. Děkuji, aha, že jsi mě zavřel před obličejem přímo. Ne, co jsi to, ty jsi to zkazil. No a jak to tam teďka posuneš jako? Ty vole, kaziču. Já jsem to nevěděla. Ale tak jde vidět, ne, že ten laser. Tak jdeme od znova, pusť to znovu. Kam se dostaneš? Nikam se nedostaneš. Musíš to pustit znovu. Tomáši. Kaze svět. Zase umřel, by se dalo říct. No, taky jednou umřel, tak neříct. No, protože mě už to neukázal. Tak to udělej ty. No. Ještě trochu. Hop. Ono to nefunguje. Šup asi pryč. Hej. Tomáši, pustíš mě tam? A jak? Běž tam tu páku dát. Zpátky. Když o 90 stupňů máš do zpátky. Ty vole, to bys zkazil zase. Pěkně bys mě... No a dej už zase zpátky. Aha, zase zpátky. A co pak je tady tohle? Tak toto na druhou stranu, nekaž to jo zase. Ale se nedá nic zkazit. No, dělej, natoč to. No, už to měl. Ježíši Tomáši. Ty to dáváš z laseru do laseru. Kam, že to máme střelit? Kurva, že se to tak musí sekat. Já si musím... Sprav to. Jo, takže... Já si musím prostě někde najít tu moju Wi-Fi, nebo já se z toho volá poseru. Jo. Jsem první, vyhrál jsem. Za to, že jsem ti pomáhal. Ale nevzali jsme žádný diamanty. Já jsem vzal diamant. Tak to je divný. Ne, stejně to není o výhru. Určitě. Tomáši, teďka vybíráš koloty. Tak jaký dáme kolo vyber? Mám tady jich jak nasraných. Cože je to nejtěžší kolo, musíš dát? Tak jak to? Vidíš? Zkazil jsem to jako první. Abys neříkal. Jsi to minule taky zkazil, tak buď ticho. Tahle hra doopravdy nejde dodělat. Jak mám vědět? Tady ten level si pamatuju. Jo, tady jsme šli s někým. Jo, jsem to naposledy s někým hrál. No takhle je to pořád dokola. Stůj, prosím tě. Dáme radši menu. Co to zkazil, no, zase. To byl Tomáš, ne já. Ben menu. Nebudu hrát těžký level. Klik. Je lehký. A hlavně tohle je lehký. Zkus si to lehký, ne? No vidíš, lasery, to nám jde nejlíp. Lasery, tady nemůžeš nic zkazit, kromě jednoho laseru, no. Jakého laseru? Z
To je tam ten, co jsi minule zkazil, ten tady naštěstí není, takže neskazíš vlastně za žádnej, no. Tak já to natočím, nevím teda, jak to jako funguje. Já jsem tady, já taky nevím, jak se to dělá. Jak se, co ty mám dělat. Já jdu přímo za tebou, já tě jen sleduju. Nech mě. Co máme udělat? My jsme udělali přesně opak, že jo? Prostě co ty máme dělat? Já si jdu pro diamant, ale nevím. Jestli jsi to tady nezmáčkal tu páku, nebo jo? Jo, zmáčkal. Už jsem ji zdávno. Ty vole, nechoď tam teďka, něco by mě řekl. Máme to přesně naopak. Že to mám teďka. Tohle patří sem a tohle, tady toto patří sem, mám to přesně naopak. Jo, tak to je bruser. Ne, my musíme... Jo, já už vím, co musíme. Jsem ga jít, protože jsem si našel. Je tam diamant. A to je můj diamant. Však. Jo, a tam to otoč teďka, tam, kde se ještě tu páku zmáčkni. Běž pro šup. Ten diamant. Tak jo, zmáčknu. Zmáčknu to a já mám otevřený poklop a můžu jít dom, tak čau. A ty taky. Ale nemám diamant, já bez diamantu nemůžu. Já taky ne. Já ti budu uzavírat pořád ten poklop, jo? No tohle. Teď jsem teď si ho zavíral. Teď si ho zavíráš sám. A teď ti ho zase zavírám, já? Hele, nechceš, abych ti ho snad zamřel já doopravdy. S páčkou. Hm? Já jsem taky u páky. A zavřel jsi to právě. Víš, že jsem se tam trochu sedl. Já se nedostaneš. No. Takže můžu... Tady. Vlastní studii. Krása, jdeme obě. Lidi, nová série, teda pokračování v sérii. Hry pro dva, hry pro dva. To bude trvat 10 hodin, než já se tam dostanu. No co? Už jsem skoro sem, Ondro. Já to dokázal. Pejsánek nám tady spinká pod nohama. Barona. Baronka sladká nám spinká pod nohama. Dobrá reklama. To zamažem všechno stejně. A to bude hodně na dlouho to zamazávat. To bude aspoň na 20 let to zamazávat. Ježiši. Ty vole. Lidi, vy uvidíte. Máš. Zase to těší. Vy uvidíte černotu a my uvidíme... Krásnotu. Jo. Je to krásný, zase jsem vybrala krásný. Ježiši, tady je bludiště. Kopskej, pěkně mě sereš. Já jsem to nikdy nehrál. No ale vole to, vidíš to? Ty jsi vybral bludiště, vole. Já jdu za tebou, protože já na to tady nemám. Je, hele, ale musíš se stejně tady dostat přesto. A jak se dostávám dolů? Mám ponětí, že tady... Jsi dole, no. Mám ponětí, že tady dole budou dveře. Ty vole, já nemám tady na to skákat. Pruser. Píče. Mám lepší nápad. Ne, počkej, pojď. No, tak dej reset. Klik. Ale já nemyslím. Ale já nemyslím znovu, já to myslím úplně, takže tohle, tak tohle, jo. Nejlehčí. No to nebude, to ne, to je špatný. Tady je bordel. Tak já to snad. A plný koše. No tak, tak kdy to můžeš zkazit, ne, nemůžeš to se dostat. Počkat, co tady mám dělat? To jsem já. Běž pro ten diamant, dělej. Rakej, to musíš jít ty. To není můj diamant. To je tvůj diamant. Není.
Já mám červený. Ne, no, abyš pro něho, zkus pro něho jít. Ale ten je bílej, ten není ani jeden z nás. Vidíš? Otevři mi. Dělej. Tam zůstal. Jsi ve spíži. Nemusím být ve spíži. Já nejsem kazí svět, nemusím být zamřený v tom. Já musím zrovna dolů. Ty vole. Já musím, nechoď dolů, já ti teďka otevřu. Nevím ani, co dělám. Běž dát to druhým otevři, já taky jezdím. Když tady něco udělej. Co mám dělat? Jo, ty lasery. Lasery. A já jsem to teďka kompletně. Poháníš laserama. Co tam? Já vím. Ten... Já vím. Tak běž pomalu. Teďka jedu já. A čau. Ty jsi debil. Můžem od znova. Co? Tomáši, proč jsi to zkazil? Jako, jak jsem to mohl zkazit? Nedělej. Já jsem tě tam zamřel. Ty být pitomec. Já nebýt pitomec, ty bě. Ty být pitomec. Ne, já musím to otevřít tady tohle. Ten diamant, vole, nebo ti nandám takovou, že ani nevstaneš, vole, pro ten diamant a teď tě tady zavřu a budu tě potřebovat, takže ti mám lepší nápad, kdyby... Dělej, vypadni z té spíže. Ty tam nejdeš nahoru. Ty nejdeš nahoru, tak čekám, ty jdeš tak... dolů. O bože. Tep. Už to neskacel. Dveře se zavírají. Víš, tak jede nahoru. Dveře se otvírají, dveře se zavírají. Čemu vlastně potřebujeme to? Čemu potřebujeme tady toto? Nechci to ani vědět. Tak dělej. Než já, rychle, než já si to rozmyslím, ale zahřu tě tam. Ten diamant. Měl být asi sám. Jaký diamant? No vole, jsi mě zhodil. No tak pojď. Než. Jsem první stejně. No, proč? Když jsem první, jsem došel. Došel jako první, došel jako poslední. Ne, ty jsi. Máme zelený diamant. Teďka otevíráme jako velkou mapu. Tak ještě nejlehčí. Nechci hrát nejtěžší. Tohle bude střed. Tam byl diamant? Nevím, ale hrajem. Ty vole, nervy. Natáčíme, vole. Já vím asi. Jedné. Asi vím, čemu je tenhle větrák. Já se tam mám. Nic. Aha. Ježiši, to je blbec. Ty jsi to zase zkazil? Radši vidíte, já tady mám Tomáše místo Davida. A je to kazí svět. Tak už, já to neumím. Já už vím, proč jsem s Davidem hrál takový krátký verze. Já se tam nedostanu. Asi by to dopadlo úplně stejně. Já se tam nedostanu. Já se tam nedostanu. Ty mi musíš ale otevřít a jít nahoru. Ježiši, on to neumí. Já se tam nedostanu. Krásně se to zalagovalo ještě. No tak můžeš hrát za mě. Šušušuby, já hraju. Ty koule tam do vás. Ne, ty koule naopak. No, já nevím. Ty koule semka, vole. Ty jsi to zaskadil, kámo. Jedna koula, ne, ještě druhá koula. Tome, jedna koula jde semka. My to potřebujeme.
Já ti jdu pomoct, ale já potřebuji, abys udělal tady toto. Co? A i toto, abys mi otevřel. Počkat, už vím. Ne, to fakt nepomůže. Ty vole. Už tam nedávej prosím tě diamant a dávej tam hvězdičky, jo? Já to dokážu. To mě fakt nezajímá. Ondra se naštěl. Můžeš tam láska vydávat tohle, vole, ne tohle, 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 tohle. Tak jo. Je to zase bude sračka velká. Ne. Ne, dobrý. No vidíš, jak je to velký. Jenom pro tebe, hnusota. Kam on ty koule potřebuje? Víl jsi to. Hotovo. A ty koule, kam je? Počkat, myslím, ne, že... Ne, blbě. Co ti mám o tom říct jo. Teď? Jsi dobrá. Dělej, dělej, dělej. No pust to, takhle, no, nech to takhle. A drž, a drž. Já to nedržím, já na tom stojím. Já potřebuji, aby šel někdo rychle tamhle dolů a dal tam něco, aby tam spadla ta koula. Pokud tam nespadne ta koula, máme to zkažený. Protože jsme to právě zkazili. Počkat. Tohle jsem měla zhodit asi sem. A tak je pak sem. Znovu. No lidi, pro tento díl se s váma loučíme, takže čau. Tak čau. Čau. Čau Tome. Čau.